Děkuji moc, Juraj, za slovo a také zdravím všechny sledovatele a příznivce tohoto portálu Elementy zdravia. A dnes půjdeme na téma pětielementová kuchyně a její náhled na detoxikaci. Protože, jak vy víte, integrativní výživa, kterou dělám, tak ta spojuje tyto dva světy, svět západní dietologie, což jsme měli vlastně, ten pohled byl minulý webinář a tento webinář bude pohled v podstatě, jak se dívá na detoxikaci konkrétně pětielementová kuchyně, která, jak víte, vychází z principů tradiční čínské medicíny. Tak pojďme na to. To je podle pětielementové kuchyně ATCM podmínkou úspěšné detoxikace. To by byla možná otázka na vás, ale já vám hned v zápětí odpovím, že podmínkou úspěšné detoxikace je kvalitní trávení. Kdo by spojoval detoxikaci s kvalitním trávením? Ten pohled západní absolutně ne, protože ten jenom říká, jsme to, co jíme, ano, kdežto pětielementová kuchyně jde daleko dál a říká, jsme to, co trávíme. A tady je ten zásadní rozdíl, že pokud něco sníme, dejme tomu zdravého, tedy schroupáme mrkev, ještě zdaleka neznamená, že ta mrkev se stane součástí našeho těla, tedy jestli se rozloží na jednotlivé mikroživiny, které se střebají do krevního oběhu. To zůstává s velkým otazníkem a je to záležitost našeho trávení a jeho síly, takzvaná síla trávicího ohně nebo trávicí oheň, silný střed těch pohledů nebo těch názvů pro trávení je celá řada z pohledu pětielementové kuchyně. Každopádně trávení je alfou omegou úspěšného detoxu, protože minule jsme si řekli, že pokud játra nebudou mít k dispozici dostatek mikroživin, tedy vitaminů, minerálů, stopových prvků, antioxidantů, ale i samozřejmě makroživin v podobě bílkovin a zdravých tuků, tak detoxikace probíhat nebude. Ano, a to je základní moment, který je potřeba si při detoxikaci uvědomit a uvědomit si, jak funguje moje trávení. Tak nějak zvědomit si nejenom tu detoxikaci, jak jsme měli minule, vědomá detoxikace, ale zvědomit si to trávení, jak jsem na tom s trávením. Mám po jídle nadýmání, nafouklé břicho, nemám žádnou energii, chce se mi spát, nemůžu se koncentrovat. To všechno jsou symptomy, které vypovídají o tom, že vaše trávení nefunguje tak, jak má. A pokud trávení nefunguje tak, jak má, tak je tady problém toho, že i když budete se detoxikovat a budete se snažit ovoce, zeleninu a prostě dávat tam samozřejmě dobré potraviny a třeba i částečně hodně syrové, protože přece detox je hlavně o tom, o té zelenině a tak dále, o smutí, tak může se stát, že vlastně přes to ta detoxikace nebude dobře probíhat, protože ta střebatelnost těch mikroživin nebude v rámci vašeho trávení dostatečná. A to je dost zásadní problém, který západní dietetika vůbec nezohledňuje. A znovu připomenu téma, jste to, co jíte, nebo jsme to, co jíme, ale východní medicína říká, jsme to, co trávíme. A to je ten zásadní rozdíl, který si opravdu musíme stále připomínat a uvědomovat. Ano? A proto taková ta klasická detoxikace, jak říkám, která je založena na velké množství syrové zelenině a třeba zelený smoothie, nic proti zeleným smoothie, já sama jsem příznivcem, ale to ostatní musí štimovat takzvaně a ty ostatní pokrmy musí to trávení posilovat. A to je potřeba si uvědomit, protože
i ta detoxikační kúra, kdy můžeme zvolit třeba týdenní nebo 14-denní takovou.